Ahoj, děti! Jsme na straně 1 a pustíme se do druhého cvičení. Tento typ cvičení jste již zvládali samostatně, proto si přečtěte zadání, přerušte video a vyřešte. Prosím, vraťte se zpátky, porovnáme řešení a přidáme ještě nějaké interaktivní cvičení. Přerušte video, dejte se do práce. Výborně, tak jdeme porovnat řešení. Nejdříve připomeneme zadání. Říkej a vybírej. Tak u zelené šipky je ano, trojka, tři a máme vybírat slova, která začínají na t. Takže t, trojka, tři, ano, vybírám. Tady oranžová trubka, tak trubka T taky vybírám, červená šipka míří k traktoru, traktor T, žlutá žirafa, ne, ne, žirafa, ne, ž, Chce, chci T. Tak hnědá tele T a bílá šipka talíř, taky T. No tak tady mimo žirafy všechno. Je to tak? Výborně. Trojka, trubka, traktor, tele, talíř začíná písmenem T. A jdeme dál. Na interaktivní cvičení pozor, obrázky na T. Říkejte. Televize, traktor, Trojka. talíř tobogán tele trubka tulipán a traktor jsme už měli dobře no a ještě jedno cvičení abychom si ta slova procvičili Bedlivě poslouchejte a připravte si čtyři barevné pastelky. Traktor, tulipán, talíř. Uh -huh. A kde jsou ta slova takto seřezená? Tak, pastelku nahoru. Traktor, tulipán, talíř. Výborně, modrá. Modrý rámeček je správný. Tak, znova poslouchejte. Trojka. Trumpeta. Televize. No, najděte. Oranžová. Trojka, trumpeta, televize. A další. Tobogán. Tele. Traktor. Uh -huh. Parva, jaká? Zase... Oranžová, tobogán, tele, traktor. A máme tady ještě něco? Ne, už nás Agátka chválí. Takže výborně zvládli jsme cvičení s myšlenkovou mapou, kde jsou slova začínající na T.